Já dneska. Tak kde je servista? Super Martiáš. Já jsem nervózní, ale Thank you.
Pěkně zatlučený. Tě poznávám. Moka ruce. Pěkné. Oj! Pojď! Máš svojí nebo svojí? Pojď! Jsi neměl nic, pane! Já jsem přesně jít hátnou. Tak bych se šel ven? Martin.
A nebo kam jí nekulit. Jo, já to nechtěl. Já... Takže je to dost neplatná informace, protože jsou tři čtyři lidi, takže to je pracuje. Nebudu chtít si u nás, utam. Dobrý úmysl.
Hezky se sporadil. Náhradu úplně na hovno. Nesmí chybovat.